ještě to radši projedeme, ale to začalo padat už někde tady, v té části u tebe. Ne, ale tam někde něco naleží. Ale já myslím, že tady nic není, ono to vyselo na tom drátu, ten se potom vynomoroval, takže asi to bude dobrý. Tak, dobrý. Jdeme na to, jdeme na to. OK, 324, Shaman, Ghanbari, Zadeh z Iránu. A teď se těším. To je řezník. Porota kroutí hlavou, jakože cože, nejde možné, ale tam vzadu nám...